Dobrý den, u magazínu z Moravskoslezského kraje vás vítá Izabela Hučalová. Dnes se podíváme, kolik kraj přispěje dětem na volnočasovou činnost a jak může bojovat s následky zemětřesení v Turecku a Sýrii. Do sídla ostravských popelářů zavítáme na oslavu 20 let Centra odpadové výchovy a v kultuře vám přiblížíme, jak bude fungovat nová vědecká knihovna, takzvaná Černá kostka. 3 miliony korun z krajského rozpočtu letos poputují na podporu zájmových aktivit dětí a mládeže. Také o tom rozhodli na březnovém zasedání krajští zastupitelé. Peníze získají neziskové organizace, které se v Moravskoslezském kraji o volný čas dětí starají. S mobilem v ruce nebo u počítače, pro školáky běžná zábava. Mnozí ale tráví ve virtuálním světě i několik hodin denně. Neprospívá to jejich fyzické ani psychické kondici. Kraj to chce změnit a přilákat mladé lidi ke sportu nebo jiné zájmové činnosti. Jedním z hlavních cílů v politice Moravskoslezského kraje ve prospěch dětí a mládeže je podpora těch, kteří dlouhodobě pracují s dětí a mládeží, to znamená pracují celoročně a taky prázdninově, a proto Moravskoslezský kraj v letošním roce vyhlásil dotační titul na podporu těchto spolků. Klasickými příjemci těchto příspěvků jsou třeba Junák nebo Asociace turistických oddílů mládeže. Každá neziskovka mohla letos získat až 100 000 korun. Ta podpora byla rozdělena do dvou částí. Jedna část se týkala pravidelné celoroční práce a druhá část se týkala táborové práce. Na prázdninové pobyty Moravskoslezský kraj rozdělil 1 000 000. Peníze pomohou snížit jejich ceny, tak aby byly dostupné pro co největší počet rodin. Právě zážitky z letních táborů jsou podle náměstka hejtmana klíčové, protože mohou děti nasměrovat k zájmovým aktivitám i během roku. A my jsme moc rádi, že se najdou ještě lidé, kteří s dětmi a mládeží pracují celoročně a taky pořádají táborové pobyty, protože smysluplné využití volného času právě v této kategorii je velmi důležité. Celkem letos krajskou dotaci získalo 43 organizací, které nabízejí programy dětem a mládeži do 26 let. Na pravidelnou celoroční činnost, jako jsou schůzky, výlety nebo víkendové akce, mohou využít celkem 2 miliony korun. Už jen do 31. března máte možnost přihlásit uskutečněné projekty, které reagují na změnu klimatu do soutěže Adaptera Awards. Ta je vyhlašována každoročně ve spolupráci s Moravskoslezským krajem. V minulosti uspěly například zelená střecha v Ostravském komunitním centru nebo kosmické ptačí louky na Hlučínsku, kde byly obnoveny mokřady, které pomohly také ochránit vzácné druhy ptactva. A právě u příležitosti Světového dne mokřadů 31. března bude zahájen již 5. ročník této soutěže. Krajská pokladna věnuje 4 miliony korun na podporu zemětřesením zničených oblastí na území Turecka a Sýrie. I když finanční příspěvek nezacelí rány postižených obyvatel, kraj tak chce alespoň vyjádřit podporu a pospolitost. Finanční dar bude poskytnut prostřednictvím 4 neziskových organizací, které se humanitární pomocí zabývají. Moravskoslezský kraj pošle 4 miliony korun na podporu východních zemí poničených ničivým zemětřesením. Turecku a Sýrii, které postihly tragické události 6. února letošního roku, bude poskytnuta pomoc prostřednictvím Charity České republiky, Červeného kříže, Adry a Člověka v tísni. My s tím zkušenosti nemáme, my už úplně nevíme, co je potřeba v takové situaci, kdy máte skutečně rozbořené domy, potřebujete nouzová ubytování. Myslím si, že právě ty společnosti ví nejlépe, jak peníze použít, takže se domnívám, že právě proto jsme to riziko rozdělili, aby každý prostě se věnoval některé z té části, ve které prostě mají kompetence je rozdělit. Na záchraně v zasažených oblastech se podíleli také hasiči z Moravskoslezského regionu. Těm udělil hejtman kraje čestná uznání za jejich nasazení a obětavost při záchraně a pomoci v postižených místech. Já jsem na ně velmi hrdý a proto jsme také jim udělali čestné uznání. A co musím říct, nestává se to často, celé zastupitelstvo jim zatleskalo, za což jsem měl teda velkou radost. Takže já jsem rád, že máme takovéto hasiče, jsou takto připravení. Hasiči zažili spousty psychicky náročných momentů. Získali tak ale i mnoho zkušeností, které prohloubí jejich odbornou způsobilost.
se snaží z toho prostě zase se něco nového naučit v případě, že se třeba něco takového stane u nás, tím nemyslím zemětřesení, ale když dojde k nějakým tragédiím. Takže já si myslím, že to má i ten význam nejen humanitární, ale ten význam toho, že se neustále navyšuje kvalifikace našich hasičů. Finančním příspěvkem mohou pomoct v postižených oblastech také občané či jiné instituce. A to na účty, které najdete dostupné na webových stránkách jednotlivých organizací nebo také internetovém profilu Moravskoslezského kraje. Slezský železniční spolek vypravuje mimořádné, výletní a zážitkové vlaky zejména na severní Moravě a ve Slezsku. S vaší pomocí chce pořídit 2 osobní vagóny, aby v nich mohli i nadále rozdávat radost malým i velkým pasažérům. Vyhlašuje proto veřejnou sbírku neboli crowdfunding. Jste-li fandou do železnic a výletů naší hornickou krajinou, můžete přispět na stránce hithit.com v projektu Rozjeďme to na kolejích. Společnost OZO Ostrava nabízí školám v její svozové oblasti programy odpadové výchovy, které jsou určeny žákům základních a středních škol. A mohou si vybrat z velké nabídky. K programům patří třeba popelnice v barvách duhy, odpady zbavené otazníků nebo Honzovy rady jak na odpady. Činnost tohoto centra odstartovala před 20 lety. Centrum odpadové výchovy společnosti OZO oslavilo 20 let od chvíle, kdy do jeho prostoru vstoupili první děti, aby se naučili něco o odpadech. Dneska tu budeme mít prvňáčky ze školy Horymírova ze Zábřehu, ale ta první třída, která před 20 lety přišla, byla škola z Vítkovic. A byli to tenkrát nějací páťáci nebo šestáci, protože jsme začínali programem právě pro 5., 6. a 7. třídy, který do dneška máme ve své nabídce. Dnes nabízí společnost OZO 8 vzdělávacích programů, které jsou určeny široké věkové škále zájemců, a to od dětí z prvních tříd až po maturanty. Většina těch programů se zaměřuje opravdu hlavně na to, jak správně třídit odpady, aby mohly být dále využity. Nejnovější programy, jeden z nich nabízíme dokonce v našem novém Reuse centru, ty se zaměřují i na to, jak odpadům předcházet. S dětmi rádi chodíme navštívat vzdělávací programy v OZU a tato třída šla poprvé, jsou to druháci a šli na první vzdělávací program. Střediskem prošlo za 20 let 125 tisíc dětí. A to už si opravdu žádá oslavu. Na žáky ze základní školy Horymírova, kteří si sebou přinesli večerníčkovské čepice, čekal kromě povídání o odpadech opravdu originální dort v podobě popelnic. A i když šlo o malé děti, některé byly zcela v obraze. OZO je odvoz a zpracování odpadů. Chodím odnést koš, když ho máme plný. A moc mě to baví. My doma třídíme doma odpad. Doma třídíme odpad a odnášíme odpad s mamkou. Já chodím s košem vždycky ven. Z dětí, které před 20 lety vstoupily do Centra odpadové výchovy společnosti OZO, jsou už dospělí lidé. A zdá se, že si vzdělávací programy vzali k srdci. V Ostravě se rok od roku zvedá to množství vytříděných odpadů v porovnání s odpadem směsným a doufáme, že do budoucna to bude ještě lepší. Chcete vědět, jak vzniká předpověď počasí, nebo kde máme nejhůř znečištěný vzduch v našem regionu, nebo jak poznáme, že se mění klima i v Moravskoslezském kraji? Český hydrometeorologický ústav vás zve na Den otevřených dveří, kde se vše dozvíte. Uskuteční se v sobotu 25. března mezi 9. a 14. hodinou v areálu a blízkém okolí pobočky ČHMU v Ostravě Porubě. Vítám vás v rubrice Kultura MSK. Jak jsme nedávno slíbili, v dalším pořadu věnovaném kultuře se ještě jednou vracíme do Moravskoslezské vědecké knihovny. Prozatím ještě stále do starého objektu v prostorách Nové radnice. To se ale brzo změní. Po mnoha peripetiích se knihovna už brzo dočká nových důstojných prostor. Černá kostka se stala fenoménem ještě než vůbec přišla na svět. Nikdo ji neviděl a přitom ji kdekdo zná.
přinejmenším ze záměrů, mnohokrát pozměňovaných plánů, snů, vizí, debat, představ, fantazí a také dnes už dostupných názorných vizualizací. Takže vědecká knihovna se nachází v realizační fázi projektu Černá kostka, Centrum digitalizace vědy a inovací. Knihovna je 71 let v provizorních prostorách, ale neznamená to, že 71 let chystáme Černou kostku. Já jsem 7. ředitel v pořadí, který řeší novostavbu knihovny a já věřím, že se to podaří. Soutěž na zpracování řešení novostavby knihovny byla vyhlášena v roce 2004. Dorazilo 43 návrhů. Jako nejlepší vyhodnotila komise projekt Ladislava Kuby a Tomáše Pilaře, který byl brzy poctěn přezdívkou Černá kostka. Architektonicky výrazná stavba měla vyrůst naproti Domu kultury města Ostravy a stát se jednou z dominant moravskoslezské metropole. V roce 2010 byl ale celý projekt pozastaven, že prý moc drahé. Zatím poslední šance se Černé kostce zableskla v roce 2018, to když zastupitelstvo Moravskoslezského kraje rozhodlo prakticky už odpískaný záměr přece jen znovu otevřít. Ten projekt má svou historii, ale v současné době je celý přepracován. Architektura jako taková zůstává stejná, jenom vnitřek, ten software se podstatným způsobem změnil a to i v návaznosti na to, co se v kraji děje, jakou transformací kraj prochází. Kdybychom se přenesli do roku 2027, tak my chceme, aby ta digitalizace a ten online byl ještě lepší, než je teď. To znamená, že když vy si budete číst online knihu, tak budete si moct třeba některé obrázky přiblížit, budete si je moct prohlédnout. Proto ta Černá kostka je centrum digitalizace, inovací a vědy. Dneska, když vejdete do Černé kostky a virtuálně už se dneska přenesete do prvního patra, tak zjistíte, že to je právě prostor pro ty maminky s těma dětma, kde je parkování pro ty kočárky, kde bude probíhat edukační program zaměřený třeba přímo na tady tuhletou cílovou skupinu. Když jdete výš, tak každý z těch cílových skupin tam bude mít svůj prostor pro to, aby se vzdělával, aby rozšiřoval ty vědomosti v tom rozměru, který třeba ve škole nebude. Názor na to, kde by se v ostravském městském prostoru Černá kostka vyjímala nejlépe, se za tu dlouhou a zapeklitou historii několikrát změnil, aby se nakonec vrátil k tomu úplně původnímu. Takže definitivně ani Dolní Vítkovice, ani bývalý módní dům Ostravica Textilia. Nýbrž Černá kostka pořád zůstává na místě tam, kde byla plánovaná. Je to naproti Domu kultury Ostravy, to znamená vedle skeletu, dnes už teda ne skeletu. No a pokud všechno dobře půjde, tak na podzim roku 2024 bychom chtěli zahájit tu samotnou stavbu. Soubor baletu Národního divadla Moravskoslezského uvádí od 16. března v české premiéře celovečerní choreografii izraelského tvůrce Ohada Naharina s názvem Hora. Ohad Naharin je jednou z nejvýznamnějších osobností současné světové taneční scény. Udává už několik desetiletí směr a vývoj současného tance. V 90. letech 20. století vytvořil vlastní pohybový jazyk Gaga a své choreografie tvoří právě v tomto jazyce. Tanečníci se na ní musí naladit i mentálně. Nestačí zvládnout ji pohybově. Proto inscenaci Hora nastudovali kmenoví tanečníci souboru divadla. Naharin své choreografie totiž tvoří výhradně pro legendární izraelský soubor Batseva Dance Company a jen výjimečně jí dovolí tančit jiným souborům. Vzrušující dojem z představení spolu vytváří i vybraná hudba, kterou vytvořili Isao Tomita a Roiji Ikeda, skladatelé a instrumentalisté elektronické hudby.